Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dnes se podíváme na novoluní v rybách. Ještě než se podíváme na to novoluní, chtěla bych vás velmi srdečně pozvat na můj březnový webinář o aspektech Luny ve vašich horoskopech a o retrograditě planet. Takže kdo byste měl zájem, mám poslední volné místo na 10. března od 18 hodin. Můžete se podívat na více informací na mé webové stránky www.ctuhoroskopy.cz a nebo mi rovnou můžete napsat na můj e-mail vikti@centrum.cz. No a dnes se podíváme na to novoluní v rybách. To novoluní se odehraje 2. března kolem 6:30 ve večerních hodinách nebo v podvečerních hodinách na 12. stupni znamení ryb. A toto novoluní bude důležité pro ty z vás, kteří máte mezi 10. a 14. stupněm znamení ryb, střelce, blíženců a panny nějaké důležité body horoskopu narození. Tentokrát je energie ryb posílená svým původním vládcem Jupiterem a i moderním vládcem Neptunem, protože Neptun je v rybách dlouhodobě a Jupiter vstoupil do ryb na rozhraní starého a nového roku. Takže to novoluní je přímo v konjunkci s Jupiterem, s původním vládcem znamení ryb. Ryby jsou proměnlivá voda, což je velmi přizpůsobivá, ale i pasivní energie. Je to energie, která nás vede k rozpouštění ega, ke splývání s okolím, s prolínáním. Ještě než tedy přejdeme k energiím toho novoluní, tak bych se chtěla podívat o pár dní zpět, kdy vlastně Rusko oznámilo útok na Ukrajinu a v té době vlastně byl na obloze kvadrát mezi Uranem a Merkurem, což se děje poměrně často, to samozřejmě samo o sobě by nestačilo k něčemu takovému, ale je to zajímavé, že v ten den tato kvadratura byla poměrně přesná. A Merkur jsou různá oznámení, slova, komunikace a Uran je nějaká náhlost nebo nějaká prostě revoluční prohlášení, deklarace války, jo, šokující oznámení. Tak to je jedna věc, která mě zaujala. A druhou věcí je vlastně poměrně přesná konjunkce Venuše, Mars, Pluto, která byla v té době také na nebi. Ta se samozřejmě zpřesňuje v následných dnech. 2. až 3. března ta konjunkce Marse s Plutem bude přesná a někdy kolem 6. března se vytvoří přesná konjunkce vlastně Marse s Venuší už ve znamení vodnáře. Potenciál těchto tří planet, to znamená Pluta, Marse a Venuše, je tu hlavně pro konflikt a násilí. V této konstelaci je obrovský potenciál pro násilí. Je to eskalace výbušnosti, je to eskalace vlastně nějaké konfliktnosti, násilí. Mars je velmi výbušný a Pluto touží pomoci. Je tam vlastně tendence v této archetypální síle k uvolnění titanické síly. Jo? To Pluto u toho Marse, titanická síla, vlastně Pluto je nadstavbou Marse, je to z části podobná energie, ne stejná, ale velmi podobná, proto si i jakoby vládnou a spoluvládnou stejným znamením. Cítí se dobře ve znamení štíra, případně berana. Je tam potřeba vyhrát a dominovat, to je Mars Pluto. Vlastně, když se to tak vezme, tak vládce boje, válek, konfliktu Mars a vládce podsvětí
a temnoty se potkávají v jednom bodě. Vládce podsvětí, hloubek a temnoty. Zároveň samozřejmě se to neprojevuje jenom na té hmotné rovině, například výbuchy, války, konflikty, odzbrojené konflikty, hodně je to energie válečná, protože Mars je boj, válka, zbraně, Pluto, výbuchy, podzemní prostě nějaké, jo, výbuchy až jakoby velká tenze, napětí. A toto se týká i vztahové roviny. Takže i ve vztazích můžou být momenty výbuchů, násilnějšího chování, jednání, protože je tam Venuše a to je planeta lásky, vztahů. Takže i v těch vztazích a v našem jednání máme tyto tendence a sklony k agresivitě. Samozřejmě v následujících dnech toto napětí bude velmi eskalovat a bude se uvolňovat. To znamená, že jakoby ta manifestace v tom vnějším světě může být velmi viditelná, slyšitelná a může se k nám dostávat v podobě ukázek násilí a všech těch bojů a dramatických situací, například v té Ukrajině. Teď mluvím hlavně o tom. A každopádně je tady dobrá zpráva, ta Venuše a Mars se posunují do znamení Vodnáře, jak už jsem řekla před chvílí, někdy kolem 6. března. A začíná tam opravdu fungovat více toho vzduchu, té vodnářské energie, takové té určité chladnosti a odstupu emocionálního od situace, určitá větší objektivita. Takže tam se začíná ten Mars trochu schlazovat, protože v době, kdy ta válka začala, byl ve znamení Kozoroha, kdy v minulých dnech a ještě nějakou dobu tedy bude do toho 6. března, kdy tam je v exaltaci, vlastně je tam povýšen v tom Kozorohu ten Mars, takže je tam velmi, velmi silný a tam opravdu chřestí zbraněmi v konjunkci s tím Plutem. Takže určitá taková zpráva o zlepšení nebo o chuti domluvy nebo odstupu od toho dění je tam určitě vidět, ale nelze to takto zjednodušit, protože pokud bychom chtěli přesně určit vývoj té situace tam, tak bychom se tím museli zabývat velmi podrobně a studovat okolnosti a jakoby situaci astrologickou, jak v horoskopu Ukrajiny, tak Ruska, Putina a podobně. Jo? To je mundánní astrologie. Není to tak jednoduché, že to vyčteme z tranzitu jakoby mundánních samotných. Nicméně takový ten příslib tam je, že takové to napětí, i teda pokud zajímáte se o psychologii, o takovéto astrologické počasí, tak to napětí a tendence k eskalaci napětí ve vztazích tam je do toho 6., než se přesune Mars Venuší do znamení Vodnáře a vzdálí se od Pluta. A vlastně jak v tom osobním životě, tak i v tom kolektivním divadle vlastně tohleto se může trošičku schladit nebo může se mít větší odstup, být o to s odstupem chladně na ty problémy hledět. Já jsem člověk, který není ani optimistou, ani pesimistou, ale spíše, jak mě znáte, tak jsem realista, nemaluju si svět na růžovo, protože zároveň vím, že žijeme i podle buddhismu a podle vlastně východních učení v temnějším věku Kaliugy, kdy vlastně je to na základě střídání cyklů určitých a toto je věk, který je jakoby poznamenán určitým pokrytectvím a sobectvím, boji, válkami. Nemyslím si, že to na Ukrajině skončí se vstupem Venuše a Marse do znamení Vodnáře, ale může tam být větší objektivita, nadhled a určitý
možný posun k nějakému vyjednávání nebo k nějakému jakoby ličtějšímu řešení. Tím se dostáváme i k tomu novoluní, protože to novoluní je z té perspektivy astrologické velmi krásné, je v konjunkci s planetou Jupiter. Tato konjunkce vlastně toho novoluní s Jupiterem je v rybách, v sextilu na Uran, takže vlastně to je nádherná energie plná takových jakoby ideálů a očekávání nějaké lepší budoucnosti, nadějí, idealismu. Zároveň myslím si, že tato konjunkce se hodně projeví v následujících dnech tím, že lidé budou se snažit táhnout za jeden provaz, projeví se napříč celým světem určitá jakoby sociální tendence, určitá humanita, empatie s druhými, s trpícími, vlastně s lidmi, kteří jsou na Ukrajině a kteří z Ukrajiny utíkají, pomáhat jim, celkově celosvětová solidarita s trpícími, chuť jakoby nastartovat takovej ten humanismus nebo určitý druh pomoci, soucitu. Je to krásná konstelace, která i v těch našich osobních životech může v té životní oblasti, kde se nám toto odehraje, toto novoluní, postavit věci, zlepšovat, tendence věci zlepšovat v té životní oblasti, mít tam více příležitostí pro zlepšování, pro porozumění, lepší vyhlídky, pro nějakou protekci nebo nějaké dary. Jak už jsem říkala, když jsem dělala předpověď pro rok 2022, tak ten vstup Jupitera do znamení ryb samozřejmě jakoby rozšíří tu tendenci jakoby humanitární pomoci. Vlastně vznikne vždycky takovéto pole, které může dát těmto energiím takový jakoby průchod, projevit se v té pozemské rovině. Takže i třeba paradoxně skrze válečný stav, protože vždycky je to hnané do extrému tím, že vynikne ten opačný pól, že vlastně začne válka a tím se jakoby aktivují ty síly humanity, lásky, sounáležitosti a pocitu jakoby jednoty s těmi trpícími. Takže já si myslím, že bychom toto měli využít každopádně i ve svých individuálních životech a já sama se snažím v životě řídit tím, že vlastně co člověk může udělat v určitém dosahu svém, tak to ať dělá. Více stejně dělat nemůže, ani nemá možnost zasáhnout do toho širšího kontextu toho vývoje. Vždycky jenom sám u sebe, ve své vlastní rodině, v případě, že můžete pomoct, pomáhejte, ale hlavně se snažte jít příkladem. To si vždycky musíme uvědomovat. Nemá cenu se hádat s bližními, názorově se střetávat nebo vytvářet nějaké konfliktní situace, protože čím víc jich vytváříme v těch osobních životech, tak tím víc rostou i v té kolektivní úrovni a potom se manifestují třeba i konflikty otevřenými mezi národy a tak dále. Takže já nám přeju nádherné novoluní, velmi optimistické, jupiterské, v podstatě jedno z nejkrásnějších novoluní. A novoluní jsou vždy nové začátky, takže se opravdu podívejte, do jaké té životní oblasti se nám to novoluní postaví. Moc vás zdravím a přeju všem hodně zdraví a pohody. Mějte se krásně.